sledování lifestyleového magazínu Žijeme stylově vás zdraví Alex společně tady s Božetěchem. Dnes se vám hlásíme z Borského parku, kde probíhá tradiční akce První zvonění, která je určena především žákům základních škol, ale také i jejich rodičům. Nabitý program, jehož prvním bodem bylo vystoupení dvou vodnicí Jitule a Dadule, odstartoval ve 13 hodin a Borský park se začal rychle plnit. Následovalo předání dvou šeků od zástupců městského obvodu Plzeň 3. Ten první v hodnotě 42 000 korun získal dětský domov Domino. Druhý obdržel občanské sdružení Procit, které pomáhá rodičům dětí s autismem. Moc děkujeme za podporu centrálnímu obvodu. Jakákoliv částka našim rodinám pomůže a hlavně můžeme zprofesionalizovat naše služby a tady konkrétně tu částku přidáme k dalším výnosům ze sbírky a pro rodiny s dětmi děláme pravidelné vzdělávací a sportovní relaxační víkendové pobyty. První vystupující kapelu Maxim Turbulence netřeba více představovat. A ačkoliv tihle kluci už hrají dobrých 22 let, i současné dětské publikum zná téměř všechny jejich písně nazpaměť. Dětský publikum je nejlepší publikum, protože dětský publikum vlastně nekompromisní. Ty dají rychle najevo, jestli je to baví nebo nebaví, ty se neumějí přetvařovat. No a plánujete užít si dnešní den třeba tím, že vyzkoušíte nějaké atrakce tady, nebo máte rádi vůbec Plzeň? Máme rádi Plzeň moc, hlavně pivo. A atrakce zkoušíme každý den, my si užíváme každý den. Pro děti byl připraven bohatý program v podobě mnoha atrakcí. Zároveň si na pódiu mohli zasoutěžit o atraktivní ceny. Povězte mi, jak se vám na dnešní akci líbí. Krásný. Pro děti udělali krásnou věc, užitečnou a moc se mi to líbí. A koho doprovázíte? Vnučku Elišku. Ta akce je výborně organizovaná a už jsem tady několikátý rok po sobě. Takže se mi to snad zdá, čím dál tím lepší a lidí je tady hodně. Mně se teď samozřejmě líbí, to hezky připravený, všechna čest. Abych pravdu řekl, ty atrakce já spíš nechám pro ty mladý, pro ty mladší, ať si je užijou. Organizátor akce mediální skupina Euronova Group na první zvonění pozvala děti z dětského domova Trnová, které si vychutnávaly nejen program, ale i zmrzlinu. Líbí se vám tady dneska? Svoje očekávání jsme splnili, protože akce vypadá, že probíhá fantasticky, lidi je hodně, počasí nám vyšlo a to je asi nejpodstatnější. Hlavní hvězdou celé akce bylo vystoupení rapperů, kteří si říkají Atmo Music. No a tihle chlapci dokázali, že se jejich songy nenáhodou umisťují na špičkách českých hudebních hitparád. Jak se ti dneska hrálo v Borčáku na prvním zvonění? Krásně, byl to famózní čtvrtek. Jakou akci plánujete do budoucna tady v Plzni? Teď tady budeme mít 28. října v klubu Buena Vista Křest v rámci naší Sen Tour, našemu CDčku Sen. Skvělé odpoledne plné zajímavých zážitků, hudby i soutěží si naplno užívalo něco okolo 3000 návštěvníků. Už je tak cizí, jedeme dál, Plzeň, pojďte co nejistodáte.